Ahoj, dnes tu pro tebe mám návod, jak na awesome any. Tento trik se skládá ze dvou triků, což je toad a leg over. No a protože my už zvládáme leg over na obě nohy i toad na obě nohy, můžeme se rovnou vrhnout na nácvik awesome any bez švihadla. Začneme v pozici toadu a pomalu přejdeme do leg over. Sleduj moje ruce, jak se střídají a jak přeskakuju z jedné nohy na druhou nohu. Když už ti to jde bez švihadla, zkusíme to pomalu se švihadlem. Teď sleduj moji vrchní ruku, která plynule přechází ze strany na stranu a tak vede pohyb švihadla. No a pokud tě napadlo začít awesome any spíše leg overem, není žádný problém. Začít můžeš totiž obojím způsobem. A až awesome any pořádně natrénuješ, můžeš ji začít vylepšovat čímkoliv tě napadne. Díky tomu tě nepřestane bavit. Tak zase příště.